Ahoj, máme doma takový problém a v tomto videu ho musím vyřešit. Máma partnerky nám začala padat na zem a máme díky její nadváze obrovský problém jí zvednout. Hledal jsem na internetu zvedák a ten zdravotnický jsem našel za 30 tisíc. To si nemůžeme dovolit. A jako kutil jsem to proto vyřešil po svém. Ještě tu jeden problém. Dům, ve kterém máma bydlí, má dveře široké 55 centimetrů. Koupil jsem proto tento dílenský jeřáb bez podvozku, který mě vyšel na necelých 5000. A ten podvozek vyrobím a udělám ho tak, aby byl roztahovací. Tak a jdeme na to. Můj svářecí stůl má takovou vychytávku, což jsou zvedací bočnice, které když se zvednou, svírají pravý úhel. Samozřejmě nebudu spoléhat jen na ně a průběžně to budu měřit i vinglem. Ono také hrozí nebezpečí, že se to teplem zkroutí, což se také stalo. Tady mám silnostěné jekly, ke kterým přivařím hlavice kloubu. Tímto zajistím, že podvozek bude roztahovací do stran. Teď záběry svařování přeruším a dám vám sem, jak jsem si vyrobil na soustruhu hlavici kloubu a poté dám záběry, jak jsem vyráběl průnik věklu. Začal jsem tím, že jsem u 40 hlazenky zarovnal čela. Jako další operaci vyvrtám 18 díru, do které pak přijde čep. Předvrtal jsem to 17 vrtákem a poté to načisto dovrtám 18. Čímž zajistím, že bude díra přesná. Sice kdyby to rozhodilo, tak by se asi nic nestalo, protože čep pak budu dělat přímo na míru, ale ať to mám v pořádku. Tady už to provrtávám klasickým HSS černým 18 vrtákem a mám pocit, že ten by to ani bez předvrtání nezvládl. Nyní tomu srazím vnitřní i vnější hranu. Na tu díru jsem použil velmi starý kuželový záhlubník, takzvanou hvězdičku. Druhý kus vyrobím úplně stejně. Tady měřím délku, abych oba kusy měl stejně dlouhé. Jo, to by mělo být. Korozi na povrchu musím z důvodu svařování odstranit a udělám to docela bizarním způsobem. Ten kuželový záhlubník, s kterým jsem předtím srážel hrany, nyní upnu do sklíčidla pomocí trubky, v které mám udělaný morze kužel. Do koníka dám hrot a mezi to stahnu tu vyvrtanou kulatinu. A takto to osoustruží na povrchu, přičemž z důvodu upnutí je zapotřebí brát velmi malou šponu, jinak by to špatně dopadlo. Rovnou vyrobím oba dva čepy. Vypadá to hrůzostrašně, ale ze sklíčidla je to vysunuté na maximum toho, co jde. Koníka používat nebudu, takže ten středící důlek jsem tam udělal proto, kdyby bylo později potřeba do čepu vyvrtat nějakou díru nebo ho úplně odvrtat.
To znamená, já to vemu teďka zhruba 1,5 mm šponu zaberu. Taky 2. Takže teoreticky by to měly být 2/10 jenom. Ale jenom teoreticky. Je to přesný. Jenomže díru nám to rozhodilo. Přestože jsem se snažil udělat to na přesno. Takže já to chci úplně na tip-top. To je ono. To je ta druhá, jsou ty díry stejný. Asi jo. Tady jsem si opravdu dal záležet na tom, aby to bylo úplně přesné. Zemědělská vůle by mi asi pak nedělala dobrotu. Teprve teď srážím hranu na konci, proto to ve videu zdánlivě vypadá, že to tam z začátku nejde nastrčit. Upichovákem si to jen na konci naznačím a pak to uříznou na pásové pile. Nemám totiž dost dlouhý upichovák. Ještě to přeblejsknu jemným smirkem a půjdu to uříznout. No a druhý čep udělám zase úplně stejně. Kde je ono? Teď u obou čepů současně vysoustružím hlavy. A jdu se věnovat těm průnikům u těch jeklů. Původně jsem myslel, že to jenom projedu jádrovým vrtákem, jenže jsem zjistil, že jsem se splet a že nemám 40, ale 42, což by nemuselo udělat dobrotu. Ale zjistil jsem, že mám 40 frézovací hlavu. Sice to byl kravál, ale tu práci, kterou jsem od toho potřeboval, to udělalo. V tom svěráku jsem si to srovnal pomocí digitální vodováhy. A možná, že kdybych to připnul přímo na ten stůl,
tak by to tolik nevibrovalo a nebyl by takový hluk. Trocha kraválu se vydrží a to, co jsem potřeboval, fréska udělala. Každopádně tady mi to vibracema vyrazilo normálně posuv. Spodní stranu jeklu neodfrézuju a záměrně ji tam nechám. To proto, že to bude v tom místě velmi namáhané na tah a bojím se, že by to svár nemusel vydržet. Tady je už druhý jekl, který udělám úplně stejně. Jekl jsem otočil o 90 stupňů a nyní to ošklivé, co tam zůstalo po stranách, odfrézuju. A zde jsem zpátky u svářečky a teď to svařím. U těchto předních podpěr jsem se rozhodl, že to naheftuju i poté zavařím pouze fluxem, tedy plněným drátem. Je potřeba často měřit, hlavně ze začátku, zda mám pravý úhel. Použil jsem k tomu vingl a kousek přesné a rovné hlazenky. Jo, tak to jsem hodně přehnal. Jo, oni prdli teď. No, to je dobrý. Teda. Pro velký úspěch pokus číslo 2. A teď už se to povede. Jo, teď je to krásně, přesný. A ono se to ale stejně heštěneme. Tak si hned naheftuju i tu druhou podpěru. Jo. Přidal jsem ještě pár heftů a znova zkontroluji pravý úhel. Oba klouby mám připravené k tomu, abych je mohl pořádně zavařit.
tuhle spodní stranu jsem předtím, než jsem to začal vařit, zakulatil na brusce. Uvidíme, až to vychladne. No a po vychladnutí to dopadlo dobře. A proto můžu jít klidně zavařit druhou. Na podpěrách jsou vyvrtány dvě díry, záměrně jedna o 5 mm výše než druhá. Do nich přijdou zavařit takové kostičky, kterých budou plocháče, které to budou držet roztažené ve správné poloze. A teď zase trochu záběrů z výroby o něch kostiček. Upnul jsem je obě najednou a jejich středem potřebuji udělat pětku drážku. Střed jsem si našel pomocí papírku a digitálního odměřování. Teď už budu jezdit pouze sem a tam, dokud nebude drážka dost hluboká. Přičemž je to HSS fréza, tak to musím chladit emulzí. Frézou s jedním SK plátkem pod úhlem 45 stupňů nyní nahoře srazím hranu. V kostičce zbývá už jen vyvrtat osmičku díru pro čep. Než jsem to projel na čisto, tak jsem si díru naznačil navrtávákem. Při upínání na kraji svěráku přidržím starý soustružnický nůž a použiju ho jako doraz. Poté nemusím nic vyměřovat a obě díry jsou stejně. A zpět ke svářečce. Tady to srovnám pomocí dlouhého pravítka do roviny a pak to přivařím. Na koncích podpěr do jeklů navařím plechy, do kterých jsem vyvrtal díru,
aby mi tak nevznikla tlaková nádoba. Přidržuju si to ve správné poloze pomocí magnetu. Na koncích také ze spodu přivařím kus podlahového plechu, ke kterému přijde přišroubovat kolečko. Jako, já jsem to tam trefil odjádem. Tak rychle naheftovat, než se mi to hnení tam. Tohle se mi vařilo hodně špatně, jelikož má jekl ze spoda rádius a ten rádius se musel vyvařit. Vyřešil jsem to druhou housenkou. Pak už ty sváry vypadaly celkem slibně, akorát jsem si přidělal práci. No ale teď to vypadá, že je to jakoby ironý. Teď jdu udělat druhou podpěru. Pořadí kostička, přední čelo a spodní plech pro upevnění kolečka. Teprve poté, co jsem to všecko zavařil, jsem dovrtal ty díry do té části jeklu, která přesahuje pod hlavici kloubu. O tom, že jsem to vyvrtal nakonec, jsem přesvědčený, že to byl velmi dobrý nápad. Podpěry mám hotové a jdu se vrhnout na svařování hlavního rámu. Použil jsem jinou kameru, okamžitě to bije do očí, protože ve stejných světelných podmínkách to natáčí úplně jinak. Ale k věci. Pěkně jsem si to svěrkama připevnil ke stolu, všecko jsem zkontroloval, srovnal a můžu to naheftovat. Tentokrát jsem měl v plánu to fluxem pouze naheftovat a dovařit jsem to chtěl obalovanými elektrodami. Důvod je ten, že pro tuto část jsem použil zbytkový materiál, který byl docela dost rezavý. A přesto, že jsem to obrousil, tak v hlubokých pórech zbytky koroze zůstaly. Použil jsem proto elektrodu 7100 Hemwald, která je vysloveně určena na rezavý a znečištěný materiál. Ach jo, co pak se tam zase děje? No co by se dělo? Ve fluxu došel drát a to mi chybělo udělat poslední dva heftíky. Tady už teda jedu obalovanou elektrodou. Po kontrole úhlů to odmontuju od stolu. Takže tadyhle mi to kapánek ujelo. To znamená, já to tadyhle to budu muset urazit, ale napřed to zavařím tadyhle, dokud je to blbý. Bohužel se mi stalo to, že mi zůstal pod tím nějaký bordel
a jeden vingl byl navařen trochu křivě. Na té straně, kde je to v pořádku, udělám dva pořádné sváry, aby se mi to tam už nehnulo. A pak to půjdu urazit a ten křivej vingl opravím. Nakonec jsem se rozhodl, že zavařím ještě i ten třetí roh, který je také dobrý. Pak už se to nějak srovná. Ten naheftovaný roh stačilo dvakrát udeřit kladivem, tedy velkým, a ty hefty praskly. Teď to srovnám a zavařím. Teď ty čtyři rohy pořádně zavařím. Než budu pokračovat ve sváření, trochu to očistím flexou s dráteným kartáčem. Teď jsem se dostal k tomu, že přivařím vidlice kloubu. A zase přejdem k tomu, jak jsem je vyráběl. Tady jsem si trošku usnadnil práci a všechny čtyři plocháče jsem u kraje vyvrtal na soustruhu. Tím pádem jsem nemusel žádnou díru vyměřovat. Zase jsem to předvrtával 17 a poté bral 18 na čistý. Jinak je to nějaký lepší plocháč, který mám ze starých postelí a už je to poslední. Nevím, jestli to, že dávali lepší materiál, byl záměr nebo náhoda, ale každopádně ta jakost té oceli je nějaká lepší, což mi právě vyhovuje. Ale problém je v tom, že tady jsem udělal chybu ve výrobním postupu a ty díry se měl vyvrtat až nakonec. K tomu se dostaneme později. Teď vyrábím rádius na konci. Vyrobil jsem si přípravek s 18 závitem a úplně v pohodě jsem si ten rádius udělal na frézce s děličkou. Takhle jsem tedy udělal všechny čtyři. Tady jsem si to pěkně na stole připravil, srovnal, přiložil jsem k tomu jednu podpěru, mám v tom vloženou i tu hlazenku, mělo to být všechno OK. Jenže druhý den se ukázalo, že po vychladnutí už to OK nebylo. Ale to jsem zatím netušil a vesele jsem vařil. U druhé podpěry jsem to udělal úplně stejně. Podobným způsobem teď přivařím spodní dvě oka. Zase jsem si to co nejpřesněji vypodložil, naheftoval a poté dovařil.
Tady už vařím poslední oko. Na druhé straně přivařím dva kusy podlahového pleku, ke kterým přijdou přimontovat kolečka. Teď se chystám připevnit desku, ke které bude přišroubován vlastní jeřáb. V průběhu vaření této desky jsem se rozhodl, že bude potřeba použít silnější elektrody. A proto jsem dosavadní 2,5 vyměnil za 3,2. A určitě to bylo pro dobro věci. Tady jsem se vrátil k těm plechům pro ty kolečka, které jsem si předtím pouze naheftoval. Teď je zavařím na hotovo. Pomalu se blížím k závěru svařování a došla řada na účko s dírama, které bude sloužit k nastavení roztažení podpěr. Zde jsou záběry z vrtačkofrézky, jak jsem vrtal jednu díru za druhou. Vzal jsem si na to ostrý vrták, abych mohl vynechat středící a dobře se mi chytal. Jel jsem od prostředka pomocí digitálního odměřování napřed na jednu a pak na druhou stranu. Tato součást stačila bohatě přichytit magnety. To je super. Jsem to dovařil a ještě jsem si to před odchodem domů chtěl vyzkoušet. Teď to pasuje. Zítra to vychladne a už to pasovat nebude. Jo. Druhý den jsem hned začal čištěním svárů. Téměř všechny jsem vzal pouze drátěným kartáčem ve flexe. Brusný kotouč beru pouze na sváry, které nějak překáží. Po vyčištění svárů od strusky jsem to začal hned na nečisto sestavovat a zádrhel. Včera, když to bylo horké, tak to šlo sestavit v pohodě a dneska, když to vychladlo, tak si ani neškrtnu. Teda bez kladiva. Kladivem přes kus mědi jsem to tam sice dostal, ale jedna podpěra šla šikmo nahoru a druhá šikmo dolů. To nejsem schopný akceptovat a něco s tím udělám. Takhle, když to mám zkompletované, tak jsem toho využil aspoň ještě k tomu, že vyzkouším to štelování, roztahování podpěr. Udělal jsem ho jednoduše. Jsou tam dva plocháče s dírama a rádiusama na koncích a bude to všechno na čepy. Přičemž dva v těch podpěrách budou napevno a v tom účku s těma dírama budou vyndavací. Tady jsem se přesunul k výrobě těch čepů. Všechny čtyři budou mít průměr 8 mm. Ty dva, co budou napevno, ty budou kratší a ty dva, co budou vyndavací, budou trochu delší, aby neměli snahu vyskočit ven. Začal jsem těma kratšíma.
tady to mám osoustružené na 13 mm, což bude průměr hlavy. A teď dělám to tělo toho čepu. Tyhle malé čepy upíchnout dokážu. Železo hází, protože je ze šrotu. To mi celkem nevadí, protože já to osoustružím, tím to srovnám a ty čepy nějak pevné být nemusí, nebudou totiž zdaleka namáhány jako jiné. Ten vůl, jsem si to zapomněl změřit. Teď jdu udělat ty dva delší. Málem jsem to zapomněl říct, ty dva poslední budou mít delší i hlavu. Tady přesoustružím hlavy a současně udělám středící důlek, kdyby byl později potřeba. Ty dva kratší přijdou semdle a bude na závlačku. Chtěl jsem to udělat na ségrovku, ale už teď už to neudělám, protože jsem se zapomněl. Tak. Nevadí, závlačka je taky dobrá. A tyhle delší, ty budou držet vlastní vahou, protože ty se budou jako rychlo přendavací. Asi na ně udělám ještě řetízek, aby se neztratili. A myslím si, že by. Proto jsou delší, aby neměli tendenci vyskočit horem. Tady přímo na soustruhu vyvrtám do těch prodloužených hlav díry a dám tam kroužek na klíče. Tak, tyhle ty budou teda napevno. A teď tyhle ty budou už štelovací podle děr. Je to tam. Takže, jak jsem to vyřešil? Spodní díru jsem zašpuntoval a zavařil. Mám to srovnané do vodováhy. A podle horní díry vyvrtám spodní. A mělo by to být absolutně rovně. Zase další problém, nedošel jsem vrtákem, abych projel naskrz. A nemůžu to spustit dolů, protože mi nejde kvůli upnutému obrobku otočit klikou. Jediná možnost, kousíček povysadit vrták. To pomohlo. No je to tam. Při dovrtávání druhé díry se mi pro změnu vrták kousnul. No, vrtal jsem s posuvem a do sváru. Díra je hotová. V té desce
na kterou přijde přišroubovat jeřáb, mám sice svrtané díry, ale nejsou skrz do těch vinglů, na které jsem to navařil, a současně musím ještě vyříznout závit. A všechno to teď udělám. Tady je jedna pátá díra uprostřed navíc. Nebudu to řešit, prostě tam ten závit vyříznu tak. Vypadá to, že jo, no. Tak se zadařilo, no. Tak tentokrát to klaplo. Obě dvě jsou rovně, takže já to můžu rozebrat a natřít. Měl jsem tam v plechovce trochu základovky, tak jsem jí na to vypotřeboval a vyšlo mi to úplně akorát. Druhý den jsem to začal natírat černou syntetikou. Myslím si, že kombinace černé a červené bude vypadat velmi dobře. A je to je do pěstí. No vidíš, a šlo to tam bez násilí. Montuju čepy, dávám na ně měděnou vazelínu a vypadá to zatím velmi nadějně. Bum pěstí. Aby mi tam nenaskákaly mouchy. To vystříklo až do stran. Dávám do spod podložku a ségrovku. Docela blbě se mi na to může, ale nechce se mi to otáčet, abych moc neodřel při té váze barvu. Namontuju štelování šířky pod pěr a tím se to zpevní a pak to asi budu muset otočit pro montáž koleček. Na ty čepy, co jsou na podpěrách, teď dám podložku a závlačku. Šroubky, které budou držet kolečka, chytnu jen tak lehce a dojdu si pro nějakou mechanizaci, aby mi to lépe odsejpalo. Nakonec jsem to dotáhl ručním klíčem. Samozřejmě, že to podřu. Ještě než to stačím vyzkoušet, tak už to bude odřený. Hele! Jo, to je super, všechny čtyři kolečka sedí na tom. Zabrzdit. Tak. Rozhodl jsem se, že na těchto šroubech vyzkouším můj nový utahovák z Lidlu. Dva šrouby jsem musel ještě vyndat, protože se mi tam při natírání dostala barva.
protahnu je závitníkem a pak tam ty šrouby dám na zpátek. Podívej se na to, to je tak blízko. Že to tam nedostanu ani tímhletím, no to mě to štve, tohleto. Poradil jsem si a natočil jsem tam ten závitník ze spoda. Zase jsem to pro jistotu přetáhnul ručním klíčem. Já první co udělám, že ty nohy roztahnu. Přichází okamžik pravdy. Vysunu rameno do maximální polohy a zavěsím se na to, jestli mě to schválně udrží. Tady se omlouvám, mistr kameraman namířil kameru trošku blbě. Měla jít mírně vejš. Mám tady zajistit, aby se to nezvrátilo. Se to těch rukou normálně neudržím. Počkej, tak ten kryj nějak nejdeme. No udělej to jinak teda. Já to ubalancuju. Vyslíš? No. Ještě? No, dobrý. No tak, radši dolů, ale zvedlo mě to. Dobrý. Takže když to uneslo mě v té krajní poloze, tak mám mu to unese. Jak velkou silou si musel táhnout? Ani ne. Tak je to dobrý. Zátěžový test dopad velmi dobře. Já jsem spokojený, mě to uzvedlo. A to v nejkrajnější poloze. Děkuji za pozornost a ahoj.